Takže čau lidi, tohle bude video nejlepší domácnost. Doufám, že se vám bude líbit. Kdyby se vám líbilo, dejte like, odběr, koment. Vyčistil! Víš, kolik bude stát čistírna? Teď jsem to čistil! Jako žádný promiň, vypadni z toho! Budeš... Hele, mej to pořádně, jo? Ještě to vůbec neumíš. Tak bych tam měl umývat. Já ti fakt miluji, že jsi mi koupil na to víčko. To má hra fakt libovka. Super. Tak ale hrajem dál. Mám tě. Nepojďte tady, ne? To tady ven! Ne, nejdeme ven. Tak jo. To, jsme připravení, mami. Tak vidíme tady ven. A tak vylezujte. Malinka sladučka. Malinka sladučka. Co je no? Opět to dejmej! Promiň, mami, pak promiň. Počkej, bože. Mami, uklid to hned. Ne to uklid. Jdu tam takhle. Kdy ten syn konečně přinese ty baterky, už se chci na Mami, tati, sehnal jsem baterky. Tam rovnou, počkej, dám Simpsonovi. Jo, super. Žádný Simpsonovi nebudou. Horor tam bude. Dej mi to! Ty to ženská móda, to je nejlepší. Když jsi ženskou módu, to si strč někam. Já ho strčím, nesmíš ty. Žádný Simpsonovi, bude tam prostě horor. Ne, móda! Mami, tati, už je fakt štvete. Běžte s tím někam. Čau lidi, děkuji, že jste se na náš účet koukli a že jste si koukli na naše video. Doufám, že se vám líbilo, když se vám líbilo, dejte koment, na co bychom mohli natáčet. Takže loučí se s váma Jirka. Můj kanál bude v popisku. Takzvaný táta. No ale spíš bude natáčet tady s náma na tenhle channel. Tady je Aník, máma. Jupí, máma ženský. A ty si byl koukat na ty Simpsonovi? Ne!